Přátelé, věnujte mi chvilku pozornost. Ta jejich hudba, diskotéka, decibely, k tomu pivo a pak mají takovýhle pudy. Nechci to tady roztahovat a nechci z toho taky dělat aféru. Někdo nám zebral z tomboly několik cen. Můžeme si spolu aspoň zatančit? Ty taky tančíš? Je to tak. Jsem jeden z nejlepších tanečníků disco. To moc nerozbaluj. Ať ty nebožáky nestrapíš. Roztáčíme hvězdná kola, správná věc, tanec volá, je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Každý sám, všichni spolu, jeden čus, druhý kolu, je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vozím s sebou hity tutový. Máme se dneska fajn, je nám hej, přijel k nám pan Bischoff. Ale to se jde u vás tohleto, to je dobrá pruda teda. Přijel